krásný den, moje jméno je Martin Gabko, já vítám u dnešního videa. Máme tu opět další vážení, takže jsem zvědavej, kolik kilo máme dole, je to teda další 14 dní od posledního vážení, to znamená měsíc a 14 dní. A vy nám teď řekněte vaše pocity, co jste dělali mezi tím, co já neměl čas. Tak povídej, Lenko, co ty? No pocity skvělý, no, cítím se dobře, všechno prostě maká tak, jak má. Nevím, co jsi zažila hezkého? Co jsem zažila krásného, mám teďka úplně nejúžasnější zážitek v životě. V sobotu jsem byla na Hradech a zaspívala jsem si s Pražským výběrem, úplná náhoda teda z publika, ale úplně jsem šťastná, že mi trošku i narostlo sebevědomí. Já vám dám když tak odkaz do komentářů, abyste se podívali. Stojí to za to. Stojí to za to? Určitě, protože tvůj hlas je krásný. Davide, co ty a tvoje práce? Já jsem absolvoval nějaký pohovory, bohužel jako zatím bez nějakého dobrého výsledku. Takže kdybyste teda nějakého zaměstnance, mělníka, okolí, Davide, k službám a maturitou, čím jsi vyučený? Strojní mechanik. Strojní mechanik s maturitou, takže kdybyste teda nějakého strojního mechanika, nebojte se kontaktovat Davida nebo mě a já přidám kontakt. No on to má trošku složitější, on je vyučený jako strojní mechanik a má maturitu z podnikání a ekonomie. No tak. Takže... Kdybyste potřeba nějakého ekonoma? Strojní mechanik účetní. Já můžu dělat všechno. Účetního strojních mechaniků. Tak. Může být. A co Pavlína? Já všechno skvělý, no. Tak já mám z nich radost, protože vydávají sílu a energii a je to skvělý. A vy byste se měl pochlubit, jaký máte úspěchy. No tak. Úspěchy. Zatím to ještě teda není úplně hotový, ale mám hotové zkoušky z anatomie, hotové zkoušky z praxe s klientem, obojí za jedna, takže super, kdybyste hledali nějakou trenérskou školu, tak trenérská škola Olympia, můžu doporučit. Myslím si, že produkují opravdu kvalitní trenéry, protože si fakt zakládají na tom, aby ty lidi věděli to, co mají vědět, aby ty informace opravdu měli. Klidně vám nechám odkaz v popisu, můžete se podívat, kde samozřejmě jako vždycky najdete Instagram Lenky, Instagram Davida a tady Instagram Pavlíny a jejich pamětamu. A my se můžeme vrhnout na to vážení teda. Zase taková klasika, jel jsem do Prahy, z Prahy na Mělník, zjistil jsem, že nemám kartu ve foťáku, jel jsem domů pro kartu, přijel jsem do pamětamu a zjistil jsem, že nemám ve foťáku baterku. Takže natáčím mobilem, takže já jdu pro telefon a natočíme z vážení. A kdo jde první? Dneska? Dneska mám přednost dáma. Dneska má přednost dáma. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Jo. 128,5? No. Jo? To je ale málo. Jak málo? Teď uvidíš, co je málo. Co je málo? Jak to, že to je málo? Já nevím, kolik jsem dělal. A David? 150,8. Bytla. No já mám asi kilo jenom. Tak, Pavlína nám řekne. Konečně mám více než ty. Ale ve výsledku furt nemáš. To je hodně málo. Ale... Neptám se na výsledek, ptám se na ono je to... My jsme poslední vážení měli 22.8. No, je to nějakých 10 dní asi. No. Takže... David... 14 dní to je, ne? Ne. 14, no ve čtvrtek by to bylo 14 dní. Jo, aha, takže je to 12 dní, ne? No, 14. Tak to asi ne. Takže David má čistý 2 kila dole. A Lenka kilo. Já to vím, ale... Čisté kilo. Tak, uděláme ještě šňůrky. Ještě uděláme šňůrky. Tak já tady zase nainstaluju kameru. Instaluj. Bez stativu. No já vím, já jsem to udělala schválně kvůli tobě. Jo, ale to je o tom, že ty nemáš v sobě oběd a Lenka se čerstvě na oběd. Že Lenka je čerstvě na oběd vaná, no, takže... Takže... A ten oběd je třeba 300 gramů, že jo, nebo kolik tomu to bude, takže... Ale já jsem jako... Já už jsem podala nůžky, já jsem jenom vrátila. Já vím, v čem to je, já jsem nějaký jídlo vynechávala. Jak to? Protože třeba, že jsem třeba neměla hlad, vůbec jsem to tam. No, tady je prostě vidět, že se jíst musí, jo. Opravdu, prostě. No. Přiznávám se, dobrovolně. Jak myslíš svěží s jídlem? Já když jsem přišel třeba pozdě večer domů, tak už jsem nechtěl vůbec jíst, že jo, takže... Je to takhle flákáš, ale jenom ty večerní, jako předtím, má klasika. To není jenom.
musí mít furt. Jo, ještě jsem chtěl říct, že k té soutěži, tak v popisu videa bude ten výherce z té soutěže z minulého dílu, takže já to pak zkouknu, kdo byl nejblíž tím, kdokoliv zubnul, a bude to v popisu videa. Takže abyste nepomysli. Takže vy teda máte nějaký resty, jo? No, tak ven s nima. No já ale jsem vynechal pár od těch večeří, no. Asi dvě nebo tři. To jsem fakt přišel pozdě, byl jsem úplně utáhnej a nechtěl jsem se najíst a jít hned spát. Takže... A utáhnej si byl z čeho? Třeba z tréninku, že jo. A proč z tréninku? Protože jsem tam makal co nejvíc, protože jsem neměl dobrou hlavu zase, takže jsem na tréninku tam chtěl vypustit duši, takže jsem se tam úplně vyšťaloval, no. Vemu se teda, mám takový pocit, dal nějaký tresty asi. Asi jo. Za tady to si zasloužím, za tady prostě, hele, já to budu brát tak, že k nám budete fair. Vždycky, když uděláte nějaký rest, tak to bude problém. A dalo by se udělat třeba to, že pokud uděláte něco, že vynecháte jídlo, protože jsou to tady Pavlíny peníze v podstatě, kde vlastně ty to jídlo pak nesmíš, ty ho vyhodíš. Nejspíš pravděpodobně. Takže pokud se tohle stane, my se to dozvíme, budeme doufat, že budete k nám fair, tak to uděláme to, že si budou muset uvařit vždycky jeden den. Přesně. Za každý jedno vynechané jídlo, jeden den budete bez jídla, budete si vařit. O to víc vy budete mít motivaci dodržovat to jídlo. Já to nechci, aby tam mi psal nějaký kluk do komentářů, že jsem arrogantní. Důležité je si uvědomit, že to děláme za nějakým účelem. Dělají to, protože to chtějí dělat. Ne kvůli nám, dělají to kvůli sobě hlavně. Ale my jsme tady jejich pomoc. Snažíme se jim pomáhat a potom, když dostávají nějaký balíčky s jídlem a pak to vyhodí, tak si myslím, že to není úplně tak, jak bychom si to představovali, jak bychom to chtěli. Jo? Takže takhle bych to udělal. Určitě. Budeme doufat, že k nám budete jako fair, že než řekneš, ale já jsem všechno sekal a pak... Já si myslím, že já jsem dost fair, já přiznávám úplně všechno taky. Já přiznám ještě víc, to je souhra věcí. I celý víkend jsem chodila hodně, byla jsem na tom festivalu a měla jsem tam alkohol. A v to leze všechno, ven. To já teda ne, jo. Takže u mě je to 100% zadržená voda ještě, protože ještě v neděli ráno jsme něco měli. Pařili. Jsme pařili. Já teda taky pařil, ale jenom u toho. Takže, tak asi. Ok, já si myslím, že... Je hezký, že nám to řeknete aspoň. Je dobrý, že to víme, že vědí diváci, proč tam jsou nějaký zádrhaly, že to šlo tak krásně, že to byly 3 kila, pak to byly 4 nebo 3,5, a teď je to jenom kilo vlastně. Tak tady vidíte proč, jo, vynechané jídlo, nějaký alkohol, zbytečně moc tréninku nebo moc cvičení. A už se to prostě veze, už to pak nejde tak, jak by to mělo jít. Takže uděláme to tak, že tam bude nějaký ten trest. Pokud to nebude, tak jediný co, tak Pavlína dá recepty a budete se s tím muset nějak poprat. V neděli budou si vařit. Jasně, klidně můžem. V neděli si budou vařit, zítra jim pošlu prospěs na neděli, aby si stihli do té doby nakoupit, víš, Davide? Ježiš, já to asi nestihnu. No to asi budeš muset budeš stihnout. Budeš muset stihnout, jo. Je spousta lidí, kteří chtějí zhubnout a nemají ty informace, kterými vám dáváme, nemají tu podporu. Jsou na to úplně sami. Jo, chodí do práce nebo mají dvě práce, chtějí zhubnout, musí si vařit, musí ještě stíhat ten trénink. Vy máte strašnou výhodu, že ty tu práci máš, jak máš, ty máš práci z domova, máte jídlo takhle a máte všechny informace, které tomu potřebujete. Jo, ne každý si může dovolit takovýhle luxus, to je doslova all inclusive tohle. Tak dovolená. Takže myslím si, že takhle to je vyřešený nějak. Jo, je nebo lidi můžou třeba i do komentářů napsat, co si myslí o nějakých těch trestech, jestli je to fér nebo není, aby se měli jakoby názor víc těch lidí, ale já si myslím, že trošku nějaký trest asi by tam měl být. No. Já bych k tomu ještě k tomu vaření teda přidala, když už to uvařej, tak to taky pěkně nafotěj. Každý to jídlo nafotěj. Každý jídlo nám ještě vyfotit. Telefon máte Boba. Boba, přesně. David přidává story, takže to nebude problém, že tam možná se zpamětáme. No to určitě, ale daj to normálně na zeď na Facebook a na Instagram, aby to prostě všichni mohli vidět, protože... Takže hezky uvaříš si jídlo, vyfotíš to, tak jsem si uvařil za trest. Třeba. Tak a teď jsem vytrestal sám sebe a budu to muset sníst. No to už. Aspoň uvidíš, jaký to je. Ne, to bude v pohodě. No. A my aspoň budeme vidět, že jste si to udělal. To bylo.
Jo? To beru. Super. Tak souhlasí, David souhlasí. Jo. Super, máte to spečetěný na kameru, takže já si myslím, že pro dnešní video asi takhle všechno. Určitě. My se na vás budeme těšit u dalšího videa, mějte se krásně. Ahoj. Ahoj. Ahoj.